Skupina Nova uvádí v českém znění Kristýna Skružná, Petr Neskusil, Jolana Smyčková, Marek Holý, Sabina Rojková, Adéla Kubačáková, Petr Burian, Ivo Hrbáč, Václav Šanda, Tereza Martinková, Lucie Kožinová, Nikola Votočková, Tereza Chudobová, Luboš Ondráček, Anna Tajmrová, Robin Pařík, Zdeňka Petrová, Jiří Kéler, Jaroslav Horák, Zuzana Mixová, Zbyšek Horák a další. Láska z donucení. Dobré ráno. Paní Šefiko, dnes pečivo nedělejte. Paní Asuman požádala o simic pece. Ibo, zastav se v pekárně, až půjdeš pro noviny. Paní Sultan, poslouchejte. Jinak to zase uděláte špatně. A co pak jsem udělala špatně? Paní Asuman a pan Fát večer seděli v obýváku. Ukliďte to tam. Paní Gulgun drží dietu. Připravte dietní jídlo. Včera večer k nám dorazila káva. Po snídani všem udělejte. A rovněž přijeli i sýry. Pan Orhan je má rád, ale dejte je dál od Ifakat. Jasné, Carlosi? Samozřejmě. Chápeš to?
Sultan, dejte na něj pozor, o sýrech neví nic. Pan Ferit se vrátil pozdě, tak ať má u postele nachystanou vodu. Ovšem, Latife. Jdu, ať to stihnu. Paní Sultan, co to vidím? Honem, dojeste snídaní, 10 do práce. No tak rychle, rychle. Carlos a já si vezmeme horní patro. Didžle, postarej se o bratra. Není třeba, váš syn to zvládne. Ale... Jdu pozdě. Už jste oblečen. Ne, Latife. Ve stáří už spánek není takové potěšení. Ale pane, nejste starý. Ať se ti to líbí, či ne. Tak jsem další v pořadí. Kéž bych byl na řadě hned za vámi. Čeká nás ještě mnoho dobrých dnů. Zažil jsem smrt dítěte. Co dalšího bych měl zažít? No. Jediné, co jsem nepoznal, jsou mý pravnuci. No. Vezmi dámu a pojď se mnou. Ano, pane. Jaká je situace? Madám, vy také. Bože! Co pak se děje? Co tu dělá tak brzo ráno policie? Policie? Hned to zjistím. Strážníku, prosím, to musí být omyl. No, pane Latife. Lže, strážníku, lže vám. Snaží se získat čas. A jsou dcero! Madam tvrdí, že tady Ferit drží její